dneska budeme kreslit obyčejný prostě naší postel. Ještě to nevíte, jakou ji máme, ale my nakreslíme naší postel. Když chcete vidět, jak nakreslit jednopatrovku, tak sledujte. Normálně nakreslíte první čáru třeba někde tady na modelíně. Potom další čáru vedle někde, ale ne moc blízko. Potom takhle čáru. A tady vám zůstane tohle, tak si ještě dáte tohle. A tady máte ještě skříň. Takže takhle uděláte, jakože tam ta skříň je. A ta skříň prostě takhle vypadá. A vy takhle jenom doděláte menší věc. A teď jakoby uděláte tuhle čáru. Tady menší to, prostě čárku toho, jakože je to peřina. Tohle, to je peřina. A je to jako postel. Vrchní. Teď uděláte žebřík do té postele. Takhle. A teď stačí jen tohle udělat. A máte jakoby takovou čtverec. A teď jakoby si uděláme všechno do toho stolu. Takhle. Ještě potom máte uvnitř takovou věc. Kdo má naší postele, tak. Takhle, prostě to je ještě šuplík vevnitř toho. A tady máte koš. A máte tu prostě tohle. Prostě postel klasická. A prostě to je koš. A teď cokoliv, tak si uděláme pastelky na stole. Ty se dělají takhle. Normálně tak, děláte normálně, jakože je to košík. Uděláme košík a tohle je prostě košík na pastelky. A tady dáme, kdo má notebook nebo počítač, jak třeba prostě menší počítač. Prostě televizka a tady máte, jak každý má, když vám nefunguje ovladač, tak se dá ze spodu ta televize zapnout a vypnout, tak ještě tak z rohu té televize a máte celou patrovku. Jednopatrovka je hotová. Je to jakoby celý úhelník. A ahoj!